Takže já vás tady vítám u mého videa. Je to moje video z Minecraftu a hrajeme to na serveru Mineplex. Jsem vaše nová spirika, nevím, jestli si mě jakože zalíbíte, ale jestli se vám budu líbit, to uvidíme, ale jmenuji se Petra, natáčím Minecraft, ne že poprvé, ale na svém účtu poprvé. Natáčím to přes IP, možná bude v popisku videa, ale neslibuju to takže jmenuji se Petra. Natáčela jsem s mým bráchou, nevím, jestli mě někdo sledoval, ale natáčela jsem s ním, on natáčí Minecraft, Call of Duty a tak. A vždycky vám říká čauky mňauky nebo něco takového. Můj pozdrav bude vždycky ahojte, nebo já nevím, ještě to nevím vůbec, musím si to nějak promyslet. A v dalším videu možná, že ho natočím ještě dneska, a možná ne, musím se učit a tak. Je mi 10 let a chodím do 5. třídy, takže nemluvím sprostě, možná někdy řeknu slovo ty vole, ale to není sprostý, takže to je asi vše. Takže uvidíme se, teďka to střihnu a uvidíme se, až budu hrát nějakou hru. Ano? Jako jestli to chcete. Tak se uvidíme, až budeme, no. Takže stop. Takže čaute, jsme zpět. Bylo to asi 1 minutná od té doby a hrajeme One in the Quiver. Nevím, co to je za hra, vůbec, netuším. Možná, jo, už vím, co to je za hra. O killu, je to o killy. Dobře. Musím čekat 4 sekundy, dokud mě to nespawne a vidíte, znova jsem se spawnula. Tak hledáme nějakého hráče, jde to o killy a tak. Takže mám první kill, jak vidíte. Musím vám říct, že já neumím moc jakože dobře killit, takže nejsem nějaká profesionálka, to asi určitě ne, ale prostě hraju to a líbí se mi to, že to hraju. Minecraft, no neumím ho moc. Jakože ne, že bych byla nějaká profesionálka, umím to sice, ale neumím to úplně profesionálně. Ale jo, teď musím sekirou vlastně, teď nemám to šípela. A luk nemám. A když skáčeme, nezabíjí vás to, jo? Takže odkaz bude možná určitě, nevím, v popisku videa. To ještě uvidím. Podle toho, jak budete hodní. Ne. Fakt podle toho, jak budete, jak se vám bude líbit. Otočit. On má 3 killy, no? Doufám, že ho dáme. 3 kills on the beach. No, takže vidíte, já jsem jak kdyby někde tady. Tak tady nejsem. Budu za chvilku, až dám další kill. Možná, netipuju. Jen tak tipuju. Možná, že mi bude volat babička, jo, takže sorry za rušení. To řeknu babičce, že natáčím. Ale fakt možná, že mi bude volat babička. Takže uvidím. Zase mě někdo zabil zezadu. One in the Quiver se to jmenuje teda a odkaz v popisku videa bude možná, říkám možná. Hej, normálně. Kdo to mohl? Se můžeme na nějaké mísečko, kde jich je víc a bude to možná trefit. Hej, možná, fakt myslím možná. Je to nejde, tak já jdu na ně.
Takže nevyhrála jsem, protože mám tak 1 kill, jako. Můj skin je takovej. Můj skin je nějaký takový. Vidíte mě, tady jsem. A takže mám takový skin. Jak vidíte, jsem jumper, protože já bych si dala jako ten meč, ale já jsem jumper, protože nemám ještě 2000. A tak. Potom mám tady pety, mám doga, chickena a sheep a cat. Tady je pumpling, ne, to jsou 2000 a 5000, jo. Já vám ukážu mojeho psa, Gino, TZE, potom třeba tam mám chickena a chicken, to je Damiánek, nebo tam mám ještě tu kočku, nebo sheep, se jmenuje sheep, a nebo ještě kočku, no, kočkou mám cat. Takže tak nějak, nechám si teďka vytáhnout tu kočku. Melouny musím vybírat, abych měla rychlost. Tak ještě ne, že jsem nějaký melouny. Milíny. A já jsem nějaký celkem. Takže hrajeme. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oni se neumí ani trefit. Já taky ne. I, o. Vidíte, ten má ten meč a dala jsem ho, jak vidíte. Tady se mi budou spawnovat i tak. A tam je nahoře někdo. Ježiš, to netrefila. Já tam mě trefil. A jak vidíte, mám invisible. Ne, je tam. Tam bylo, že jsem byla invisible, to znamená, že jsem byla neviditelná. Přes tu lávu musím skočit rychle, protože ta lava je fakt nebezpečná. Zná ji každý, kdo nezná Minecraft, tak fakt zjistí, že je ta láva nebezpečná. Ty vogo, ten je cheater. Vidíte to? Prostě cheater. A jak vidíte, já jsem tady, mám 2 killy. Jsem teďka sebe nemohla najít, vidíte? A jestli vidíte, že jsem jakože si dala stejné jméno jako takový, co natáčí, tak to je můj brácha a on mi to půjčil, jak kdyby. Takže uvidíme, no. Ježišmarja. A já vím, že vás to asi nebaví, bo furt melu ani nedělám. A potom tady, tady nahoru, no prčic. Jak vidíte, on se nechce prostě nechat zabít, furt mi utíká. Jo! Trefila jsem ho. Podíváme se do těch tunelů. Tam nic. Tam nic. Ty brďo. Vidíte, že jsem fakt ve velké dálce. Protože na co jsem tu šla, když stejně jdu dolů, hej. Je úplně cheater. Ne, to tak je vždycky. Oni taky, když skočí z velké výšky, tak nezemřou. Takže tak. Ne. Mám teďka 4 killy. Nejvíc tady je 15, takže uvidíme, no. Zahulíme. Nejvíc tady je teda 15. Mám 5 kilů, bo někdo má 5 kilů, jestli vidíte, dobře. Ne, nemám moc skilly na šípování. Vidíte, ten zezadu a ten poměšel a mám, vidíte, 5 kilů. Furt mám 5 kilů. Vidíte, jsem se trefila. Vidíte, netrefila. Vidíte, točí to prostě, hej. Vidíte, hacker. Napíšu hacker. Neumím psat moc, jo, takže... Kde jsem se to objevila? Už ty. Oni přímo pode mnou. Vidíte už, nebo ve 25, nevím přesně kolik kilů potřebujeme na to, aby jsme
ty brďo. Hej, oni se vždycky takhle vztahujou, jak to dělají. 6 bojovník, Gogo má 6 killů. Mám 6 kill. Bojovník Gogo 6 kill for me. Aha, my už nehrajem. Ach jo. Uvidíme se u další hry. Takže jsme tady, jsme zpět. Vidíte, že hrajeme hru Down My Thing. A je to Stadium. Stadium mi skoro nikdy nešlo, jako. Draft My Thing. Kdo neví, co to znamená Down My Thing, to znamená draft je kreslit, můj a thing, nevím, co to znamená. Nejsem moc dobrá angličtinářka. Takže Draft My Thing budeme kreslit, budeme hádat, budeme do chatu psát, co si myslíme, co to je. To teďka poznáte, nebudu vám to říkat moc rychle. Jo, Stadium, to je to lehké, jo. Tady vím možná všechno, skoro všechno. Takže vidíte, nahoře se mi ukázaly políčka. Skype, není to Skype. Tady nahoře vidíte políčka, tady. A tady orange, tak já napíšu orange, nebo leaf, ne, to bude nějaká no to víme, rychle píš. Dan. Jo, takže jsem vyhrála, mám 3 body. On to totiž píše, on neví, jak má jakési trsající paninku. Dance je tančit, kdybyste viděli, tady dole se vám to vždycky ukáže. A tady zase nahoře máte jinou lištu, vidíte to tam nahoře. A tady zase ta tabulka, tam jsem já, bojovník Gogo. Bikini. Ne? Tak bikini s někým. Takže mám 6 bodů, jak vidíte. Oni například bikini, to je úplně, víte co? To jsou bikiny, jo, jak jde vidět, tak jsou asi bikiny, pro něho, já nevím. Bikiny, to tu je taky, i Minecraft tady je, nebo Planet, nebo tak. Bikini. Však on to napsal a oni mu nedali. Hardball to napsal a nedali mu. No nevadí, computer. Takže vidíte, zkusíme computer. Ježišmarja. Zaprčit. Ne, tak Merkur, Venus je Země, Mars, Jupiter, Saturn. Hej, mě tu normálně svítí sluníčko. Venku svítí sluníčko. Poprvé, co mi svítí sluníčko. Sleeping, ne? Superman. Jo. Takže mám 9 bodů, vidíte? To je Superman. Víte, kdo to je Superman, takový ten pohádce. Kde je podle něho Superman? No, budu mu věřit. No, mi to samo chodí. Time je čas, ne? Time je čas. Takže uděláme tady tu. Tak. Teďka ručičky. Teď by to měli poznat time. Time je čas, takže nevím, co oni tam hledají. Takže je to time, uhádli to pár lidí, já mám 11 bodů, jsme tu 3, takže ještě budeme něco dělat. To je tornádo. Já vyhrála jsem, mám 14 bodů. Vidíte, já tohle umím moc dobře. Takže já už vidíte, že mám 14 bodů, tam 9 a hairball, computer. Sleeping computer. Není to computer, tak to bude pokeball. Nebo ne, já nevím fakt.
nebo Spiderman, ne. Já fakt nevidím Skype, tam vidíte. Oceán, ne? To znamená, že tohle, jo, to bude ten, jak to jmenuje, prčice. No, nevadí. Komu se dejte like, koment a odběr, podíváme se, jak dlouho natáčíme. 15 minut, no, takže Obsidian to je. Tak, teď turtle. Fakt nevím, co to znamená turtle. Víte, že jsem zbabila, fakt nevím, co to znamená turtle. Teď mi řeknete, když nevím, co to znamená, tak ať to nekreslím. Doufám, že mi to nenapíšete, já fakt točím poprvé turtle. No, teď to uhádli, takže teďka vyhraju a já se s vámi za 5, 4, 3, 2, loučím, dejte like, odběr, koment, popřípadně dislike a mějte se pěkně a takže ahoj. Počkejte, ahojky.